Třikrát jsem se vyspal s kolegyní. To začíná. To bude dobrý, to bude fér, to bude dobrý video. Jsem se vyspal s kolegyní, se kterou to bylo víc než úžasný. 30 metrů před záchodem to bohužel povolilo. Same. Zažil jsem větší pálivou bolest. Natrhl jsem si uzdičku. Ahoj, mám nejlepšího kamaráda, se kterým se známe od školky. Chodili jsme spolu na základku a teď jsme i na stejné střední. Jednou jsme byli venku a volala mu babička, že by potřebovala něco s počítačem. Jeho babičku jsem znala. Klasik babička. Mohl bys mi pomoct tím počítačem? Mě tady něco vyskočilo. Měla mě ráda, tak jsem šla s ním. Otevřeli jsme počítač, něco zkoušeli a hledali v historii nějakou stránku, kterou jeho babča potřebovala. No jak jsme najeli do historie, vykouklo na nás nespočet stránek s péčkem. Jen jsme se na sebe podívali a chytli záchvat smíchu. No snažili jsme se udržet kvůli jeho babičce, ta jen dodala. Do p***le, to ten dědek zas. Ty vole, děda prostě jede i v pozdějších letech. Založil jsem si Tinder, měl jsem match s jednou jakože fakt pěknou holkou. Vzali jsme si asi 2 týdny v kuse a potom jsme se společně rozhodli, že bychom mohli dát nějaké to randíčko. Tak mi napsala Ty vole, 2 týdny se s někým psát na Tinderu, tak to je... To zní jako nemožný úkol. Z toho určení, kde jí mám nabrat? Jelikož to bylo dost frekventované místo, tak jsem se jí zeptal, co bude mít na sobě. Sdělila mi, že bude mít bílou bundu, černé džíny a bílou čepici s bambulkou. Tak jsem se připravil, sedl jsem do auta a jel jí vyzvednout. Když jsem přijížděl na místo vyzvednutí, tak jsem jí už z dálky viděl. Neřekl jsem jí, co mám za auto, protože se ani neptala. Čím blíž jsem přijížděl, tím více se mi daná osoba zvětšovala. Lehce jsem u ní přibrzdil. Čím více se zvětšovala, proč to směruje k, no... A když jsem viděl tu obtloustlou sněhovou kouli... ...s ksichtem přepatlaným cementem, tak jsem zase sešlápnul plyn, odjel z místa a danou slečnu si všude zablokoval. Po naučení... ...ní pro příště zní zjistit, jestli má daná osoba na Tinderu aktuální fotky a ne před 30 kily. No ale to je hodně častý. Kámo, to je proč já nemám moc rád, když předtím, než někoho vidíš, tak se s něma hrozně dlouhou dobu píšeš. Jako fakt, že jako si třeba píšete no prostě hrozně dlouhou dobu, protože dokud se s tou danou osobou nevidíš, tak jednak může vypadat jinak, než si myslíš, a jednak si hlavně nemusíte i IRL ani vůbec sednout, že jo? Protože to, že si s někým sedneš skrze zprávy, tak to neznamená, že si sedneš IRL. No za mě je prostě nejlepší, když se s někým třeba píšeš chvilku, trochu se oťukáte a jdete rovnou ven, vidíte se a potom vidíš sám, jestli má šanci to někam dál víc, nebo prostě ne. Myslíte si, že vám dává právo odjet z rande, když tam přijde někdo, kdo nevypadá na fotkách? Jo, všichni jsou hlasy. Jako hele, takhle, je to prostě takový jako vůči tomu druhýmu takový ale na druhou stranu prostě sorry, když si dáváš a co až moc. Neřeknu, když ten člověk vypadá třeba trochu jinak než na fotce, trochu jinak, okej, kámo, každý z nás vypadá jinak než na fotce. Ale když vypadá vyloženě jiný člověk, tak kámo, sorry, ale prostě co čekáš, ty vole, co čekáš? Jsi říkáš, že to zklamání. Vykousal jsem se s jednou slečnou, která řekla... To by bylo jako kdybych já, v dobu, kdy jsem měl 80 kilo, bych si založil Tinder a na tom Tinderu bych měl fotky, když jsem vážil o 10 kilo míň. Takže ještě nikdy nikoho neměla. Potom přišel kamarád, že mění kluky více kalhotky, když jsem jí řekl, že jsem se to dozvěděl. Chtěla se omluvit orální odměnou s tím, že jsem jí poslal do p***le a začalo se po městě povídat, že jsem jí chtěl zaplatit za sex a ona odmítla. Pak má jít člověk v klidu do baru. Včera nám to jinak trochu zesílit, přijde docela potichu. Ty vole, drsný. Chodil jsem se slečnou, která řekla, že měla jen jednoho sexuálního partnera. Po rozchodu jsem zjistil, že jich měla 15 plus, ty krábo. To si hodně to ubralo. Kámo, co? To jak ubrala? Ale fakt, jsi můj druhej. Jako nesoudím to číslo, jenom ten rozdíl. Když mi bylo asi 24, tak jsme ve městě měli jednu fakt nádhernou holku, co chtělo víc kamarádů, ale nikdo jiný ji nikdy neoslobil. Jednou jsme náhodou zůstali spolu na baru a říkám jí, jestli by nejela někam na výlet. A třeba i na víkend. Řekla mi, proč ne. Celý týden jsme si psali, až jsme vyjeli. Proběhla procházka, hodně smíchu a večer nějaký drinky. Vyspali jsme se spolu a když jsme se ráno probudili, všude byla krev, hrozně zčervenela a odešla na záchod. Přišla a říkala, že z ní to není. Pak jsem šel čůrat a nezažil jsem větší pálivou bolest. Bylo to ze mě. Natrhl jsem si uzdičku a... Aaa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 a
Ti! Nepřiznal se jí. Zabalili jsme se a utekli jsme z penzionu. Asi za 3 dny jsme se sešli znova u mě doma a měla chuť na sex. Řekl jsem jí, že nemůžu a že jí to nemůžu vysvětlit. Odešla a napsala mi, že jí to mělo být hned jasný, že mám někoho jiného. Potkal jsem jí a přiznal jsem se jí k tomu předloni. Po 10 letech. Jsme nejlepší kamarádi, jezdíme s partnery a dětmi na dovolené. Ale oba víme, že nemít děti a partnery, zkusili bychom to znova. Mně to přijde škoda, jestli kvůli tomuhle se rozešli a měli se přitom rádi. Někdy je opravdu lepší říct pravdu hned, je to tak? Jo, to je. Je to bolestivá pravda, ale... Jo, jo. To jsem ale telepaticky procítil, ty vole. No. Někdy si jedna kámoška pozvala k ní domů, abych jí tam vyzvedl před party, že prý, jestli dáme kafe nebo nějaké víno předem. Tak jsem souhlasil, za chvíli se po mně sápala, ale mě to fakt nebralo. Tak jsem jí řekl, že jsem dole mrtvej po nehodě. Pak už mi přestala aj psát. No. Nice. To jsi fakt hodně nechtěl, viň. Kdo jsem měl styk z... Prostě napiš, nemám zájem, nebo řekni, nemám zájem, nebo řekni, někoho mám, cokoliv prostě. S holkou v autě svý mámy na sedačce řidiče jsem nechal bílej flek. Druhý den mě máma vezla do školy. Když si všimla toho ohromného bílého fleku, začala ho prstem seškrabovat. Kámo, co to je za přiznání, kurva? Pak si ten prst strčila do pusy, naslinila a pokoušela se to odstranit. Okay, to je fake story, to je fake story, to nemůže být real, to nemůže být real. Večer. Já budu doufat, že to je fake. A ano, v hlavě se smířím s tím, že to je fake. A nebudu to brát jako nic, co se mohlo stát. Opravdu ne. Ne. Mám přítelkyně, se kterou je mi dobře, je krásná, má pro mě ideální tělo, ale co... A co děláš být tím klukem, na to nezapomeň, na to nezapomeneš. Snažit se udělat cokoliv, jenom aby to nezeškrábala a hlavně ty vole, když se někde vystříkáš, tak kurva to po sobě uklidíš, ne? Co? Obzvlášť, že to nějaký očividný místo, kde to je natolik očividný, že to najde tvoje máma. Co se sexuálního života týče, tam to dost vázne. Buď to spolu nespíme vůbec, nebo je to dost nuda, což nechci popisovat. Jazykem, okej, chat. 3x jsem se vyspal s kolegyní, se kterou to bylo víc než úžasný, ale naposledy jsme se navzájem domluvili, že toho necháme. A teď jsme stále dobří kamarádi, ale bez fyzického kontaktu prostě jsme to utli. Toto proběhlo před rokem, sexuální život s přítelkyní je stále na stejné vlně. Docela otevřeně se mnou flirtuje jedna holka a ve mně se to rve. Jestli mám využít situace a užít si s ní, abych trochu vychlad. Vím, že... No kámo, seš tak rozejdi se s tou holkou, kterou máš, protože si nezasloužíš. Rozejdi se s ní. ZF. Že to není úplně čestný, ale zase lepší jednou za rok tohle, než chodit do bordelu, ne? Kámo, kdyby jí to aspoň řekl. Kdyby jí aspoň řekl, hele jsem čurák, omrdával jsem tady jiný a třeba doufal, že jako s tím bude v pohodě. A nebo prostě ty vole... Proč? Proč jsou, kámo, proč jsou lidi tak ignorantní sračky? To fakt nechápu, ty vole. What the fuck? Kámo, chápe, že ten týpek má koule na to, tohle napsat do anonymního přiznání, ale nemá koule na to, prostě jít a prostě reálně si promluvit se svou přítelkyní. A nebo jí alespoň ušetřit toho trápení a rozejít se s ní, když dělá takovýhle sračky. Tohle je v bodu, kdy prostě se rozejít nejlepší možnost. Pokud řeší dokonalosti ve vztahu... Takových lidí je hodně, no. Bohužel je, no. Čus, gameřej, čus. Přemýšlel jsem, jestli znám nějaký takový lidi a možná jo. Nevěrou místo komunikaci, tak ať je raději sám, jo, pěkně řečeno. Třeba když jí to řekne, tak bude mít povoleno. Třeba, no, třeba. S tím užíváním jinde... Kámo, já jsem říkal tu samou věc. Přišlo souhlasy, pokud s tím souhlasí oba partneři. Pokud by oba mohli hledat sexuální útěchu jinde, tak za mě je to v pohodě. Ale není správné, pokud tohle právo má jen jedna strana. Ano, souhlasím. Kamarád načapal svou ženu s jiným. Byl Grant, sedl si do křesla a nechal je to dodělat. Co? A ještě mi řekni, že jsem si to třeba díval. Po chvíli se přidal, ale... Okay, tohle je fake story. Vlezl na toho týpka. Jeho ženě se od té doby vyhýbají všichni obloukem. Co? Ano, to je žalud story. Čere, já jsem viděl, jak je podvádí moje přítelkyně. A kámo, já když jsem viděl toho borce, tak já jsem se přidal. Není to vymyšlený? To zní extrémně vymyšleně,
Jedno léto jsem byl... To zní jako, že by to napsal někdo, kdo si něco vymyslel. S kamarádem v KFC. Po 30 stripsech a jednom zingru se kámoš vydal na záchod. Čekám zhruba... Tohle zní jako real story. Zhruba 10 minut a nic. Najednou mi kámoš zavolá, ať přinesu... GG, zabili ho KFC, stripsy, GG. Kýbl od stripsu. Potom zjistím, že se zasekl v kabince a zesl celý záchod. Takže vzal kýbl od těch stripsů, dal do něj přebytek exkrementů. A pak jsem musel zavolat obsluhu, ať ho vyprostí. No, KFC už... Kam ty vole, kdybych měl pracovat v KFCčku a viděl bych na těch hajzlech tohle, tak reálně jdu a skončím s tou práci a už se do té pobočky v životě nevrátím. To by za ty peníze doopravdy nestálo. Už jsem rok neměl. Já měla KFCčko fakt hodně ráda. Fakt hodně jsem měla ráda KFC, takže děkuju moc. Měl ten kyblík vrátit, že jim dali jinou objednávku. Zvolili špatnou omáčku. Ty vole, já jsem si nepamatoval, že ta barbecue omáčka má taky dost zbarvení. Vždycky, když jsem pod peřinou, dostanu na to hroznou chuť, tak si to dělám rukou. Nebudu těhotná, když to budu dělat víckrát než jednou denně? Hned 13 let. Ok, ten věk jsem nepotřeboval upřesnit. Bože. Ahoj, bravíčko, můžu otěhotnět? Petr, 14 let. Čet, můžu otěhotnět, když se vyhoním? To je reálná otázka. Mám takový problém, nemůžu si nahmatat druhou kouli. Bojím se s tím... Protože tam dneska tohle na to. Čet, ale tenhle problém nemám, okej, tenhle problém nemám. Chci svěřit rodičům. Nedávno jsem spatřil svého otce ve sprše a ten má opravdu ohromné koule. A určitě... Co? Proč to, co to je za detail? Svěřit rodičům. Nedávno jsem spatřil svého otce ve sprše a ten má opravdu ohromné koule. A proč se na to zaměřuje? Proč se na to zaměřuje? Určitě by se mi smál. Poraďte mi prosím, co s tím mám. Ne, nebude se ti smát. Jen se mu nedívej na koule. Dělat. Petr 14 let. Jednou ve škole jsme měli volnou hodinu, učitel si nás tolik nevšímal. Pouštěli jsme si film o zvířatech, ale moc mě to nebavilo. Tak jsem se začal dívat po třídě a vidím 4 spolužáky, kteří si tam honí nad delfíním p***em. Skoro... Co? Kámo, co to je za přiznání dneska, co to je? Co kurva? Že oni jsou takzvaně delfín sexual. Jsem se potřeba smíchy, nejsem si jistý, ale možná jsem viděl učitele, jak se tam koukl a raději nic neříkal a staral se radši od sebe. Ok, to je fake story, to je fake story, to je fake story. Sebe. Just to suffer. Učitel taky honil, podle mě jo, podle mě se přidal. Delfíni s tou dýchací dírou na vrchu. Mm-mm. To není divný ve TFČT. Kukspuku, existují lepší způsoby, jak se můžeš prozradit, že koukáš na delfíní porno. Mm-mm. Prosím, kdyby to náhodou poslouchal někdo, komu by přišlo vtipné zkoušet přesně to, jak vyšel klip na YouTube, vyhonit si při hodině. Nedělejte to. Stalo se mi to na základce, když... Proč bys to hledal? Přede mnou kluk v hodině pustil potají na telefonu péčko a pak si vyhodnil. Nemohla jsem uvěřit, že se to vážně děje, ale až pak mi došlo, že se to fakt stalo. Nezvládla jsem vůbec nic udělat, jen jsem zamrzla, seděla v té lavici a dělala, že to nevidím. Bylo mi z toho dlouho špatně. Ti delfíni jsou fajn, oni dělají takové dobré zvuky. Jo, mrzí mě jako delfín. Přišla jsem si jako zneužitá. Často se mi ta situace vracela, obvinovala jsem se, že jsem s tím nic neudělala. Vždycky v tom předmětu, kdy seděl přede mnou, jsem se pak bála, že to udělá zase. Na toho kluka jsem nezvládla ani se podívat bez toho, abych si na to nevzpomněla. To netrvalo pár dní, ale měsíců, než jsem to vstřebala. Pořád mi z toho ale není dobře. Není v pořádku tohle dělat. Pokud vás někdo uvidí, můžete mu ublížit. Nikdy nevíte, jak na to někdo může reagovat, je to nechutný. Takže tak jenom úhel pohledu. Přesně, nehledejte Two Girls One Cup avare. Člověka, co něco takového viděl. Ale začalo to expoznout a tak byla asi v šoku a neuvědomila se v tu chvíli, no. Každý rok jezdíme na vodu. Jednou jsme byli v jednom kempu, kde byly záchody asi 300 metrů od místa, kde byly stany. Seděli jsme večer u ohně a mně se začalo chtít... Pokojně jsem se tedy vydala k záchodům. Když jsem byla skoro u konce cesty, už to bylo opravdu akutní a tak 30 metrů před záchodem to bohužel povolilo. Když jsem se konečně s plnou náloží v kačkách dostala na záchod, čekalo mě překvapení. Nebyl tam obyčejný záchod, ale takový nerzový, jak bývá ve vlaku. A na dveřích cedulka, aby Kámo, sraní v regiojetu, dostala nejhorší zážitek na planetě. Kámo, reálně, kdyby se šel vysrat do lesa a utřel si prdel listím, tak to bude lepší zážitek, než vysrat do regiojetu, kámo, to prostě
To kámo, jak můžou někde být tak špatný záchody, to je prostě k nepopsání. A ještě hlavně, když polovina z těch záchodů ani nefunguje, jak se ti tohle povede, jak? Záchody v autobuse, kámo, i ty jsou reálně lepší prostě, co to je? Se hajzl papír neházel do míst. No i když, no, s těma mám taky zajímavé, já jsem teďka to vzpomněl, nebo tam nechci mluvit, o tom nechci mluvit. Ale do koše, byl tam příšerný smrad, tak jsem si sundala všechno oblečení, které moje nálož zasáhla. Utřela se, jelikož jsem neměla žeton do sprchy. Papír i s gaťkama. Čili, já nechci. Já mi proč mám hrozný záchvat smíchu, teďka jsi za to vzpomněl. Ne, ne, čili, já bych se třeba hrozně rozesmál, pak by to nebylo ani funny. No a čili, ale jednuže, prostě, úplně jednuže. Byli jsme v autobuse a mě prostě chytlo úplně klasicky chcaní, že jo, byla ta dlouhá cesta v autobuse a no, každý se potřebuje při dlouhé cestě v autobuse vychcat, že jo. A zrovna to nebyl autobus, který měl nějaký zastávky, nebo takhle, ta cesta nebyla natolik dlouhá, aby tam byla nějaká zastávka, že jo. A zastávka byla až ten autobus dal nakonec. Tak jsem šel na ten záchod, začal jsem chcát, všechno šlo dobře a potom ten záchod najel na nějaký, nevím co, prostě na něco najel tak moc, že já jsem se skoro zesypal na zem. Tak jsem spadl zády o stěnu a zechcel jsem celý ten záchod a musel jsem to potom asi dalších 10 minut utírat během toho, co se tam pomalu tvořila fronta na ten záchod, takže bohužel no. Já jsem vyhodila do koše a vydala se zpět ke stanu, kde mě zachránili vlhčené umbrous. Já se ani nesměju k tomu příběhu, já se směju vždycky to, když vidím ten nával xddddd v chatu, ty vole, to prostě... Tak hrozný, ty vole, ten chat. Protože mě to nejhorší, vždycky třeba nějaký vážný video, mně něco ani nepřijde funny, já vyloženě, úplně seriózní téma. A nějaký týpek napíše do chatu jako plnou sračku a nakonec na to napíše lul e a mě to vždycky hrozně rozhodná z nějakého důvodu. Když přišel přítel do stanu a řekl, že cítí no, tak jsem mu jen řekla, že to musí být na některé z bot a šli jsme spát. Nikdy jsem to nikomu neřekla. To jsem zračil, jel, už nevím, mě ex podvedla a její nový se ukázal jako otec dvou dětí, co jí tvrdil, že je rozvedený, ale nevěděl, že znám jeho ženu. Byla sranda vidět, jak si spolu holky pokecali a já jeho... Co? ...vyhodil od jeho vlastní ženy. Ultimátní pomsta, ty vole. A část druhá bylo, že jí tvrdil, že se rozvede a ona za ním jezdila někam k Praze, ale neměl na ní čas, takže jsme byli kamarádi z benefity. Jednou mě vypekla, že jde za ním místo festu, co jsme měli jako tradici a pár dnů předtím si to chtěla okořenit kamerou, tak jsem mu to poslal. Asi byl tichý víkend. Co? To je drsný teda, to je drsný. Okej, okay, já právě nevím, co jsem to viděl. Tohle asi to nejvíc unhinged video, co jsem viděl, ty vole. Proč tohle vypadá jako nový? Nový ve druhé světové válce, není reálný, nemůže ti ublížit, nový ve druhé světové válce. Brala jsem permitin se svým synem, co to je? Co to je? Okej, okay, kámo, okej, okay. Ne. Kámo, zas! To tě prostě rozbrdá, úplná sračka, jenom kvůli tomu, že prostě. Nemůže to rozesně někoho v chatu. Upřímně mě štve, jak furt říká, že to je fake, sama Terka několikrát říkala, že u reálně pravdivých přiznání lidi píšou, že to musí být fake, to je, abys věděl, že ne každý fake je fake. Já vím, ale mě jde o to, že se nikdy nemůžeš být jistý, jestli to je reálně fake nebo ne, že jo. Obzvlášť u těch příběhů, co jsou prostě absurdní, že jo. A hlavně já to říkám spíš jako joke, spíš aby lidi byli ever, že ta možnost tam je. Mamo, ale tohle byl teda fakt úplně šílený díl, ty vole. Tohle byl fakt šílený díl. To dám like, tohle bylo šílený, tohle to dávám like, to mě seriózně pobavilo.